Tento stroj je plně elektronický a měl by být ovládán DCF rádiem s Frankfurtu nad Mohanem, nicméně vzhledem k tomu, že Bílé věži je velmi špatný příjem tohoto signálu, tak se musí v podstatě provést kontrola toho přeřízení při změně času. Já to fyzicky udělám tak, že si to zkontroluju na dálku, jestli ty rafiky jsou přetočeny nebo ne, a pokud nejsou přetočeny, tak sem samozřejmě opravdu musím mít. Já tady mám kamery takové, které mě hlídají ty rafiky, a já se podívám ve dvě ráno, jestli dochází k tomu přeřizování nebo ne. Jo. Když je to ta změna, tak vidím, že ta rafika mě každý ty 3 vteřiny jako proběhne. Když to je na podzim, tak vidím, že se ty hodiny zastavily a čekají, až bude o hodinu vlastně míň. Jo. A to mě nevadí stát ve 2 ráno, to není zas takový problém. Jo.